Lidi mohou televizní diváci znát jako sympatickou doktorku Zdenu Suchou z Ordinace v Růžové zahradě. Je také ovšem zdatná influencerka a o spolupráce se zajímavými formami nemá v této oblasti nouzy. Jeho tvář znají hlavně milovníci Hany Hegerové nebo Lucie Bílé a dalších hvězd, které doprovází na klavír. Důležitá je ale i jeho hudba, která zní ve filmech a seriálech, jako třeba Ulice, Jak se krotí krokodýly, anebo Líbáš jako Bůh. Někteří lidé vstoupí do našeho života a zase odejdou. A pak jsou ti, co zůstanou jen chvíli, ovšem navždy změní váš život, nebo náš život. Kdo navždy změnil ten váš? Tak když už odejdeme od rodiny, tak to samozřejmě na prvním místě, ale mě je určitě třeba paní Hegerová, která jsme se setkali tak kuriozně docela. Já jsem byl členem Točoru, to byl Big Band rozhlasový taneční orchestr Československého rozhlasu. Jezdili jsme, krom toho, že jsme natáčeli, měli jsme normálně jakoby pracovní dobu v Karlíně ve studiu, v Ačku, kde jsme ráno přišli a tam se dávala jedna písnička za druhou a to jsou ty písničky, které dneska se hrajou od Neposlušných tenisek, Lucky Bílý až po, já nevím, různý jako velký big bandový aranžma. A takhle se natočilo prostě denně třeba 20-30 písní a bylo to normálně jako práce. Tak já jsem tam hrál a do toho jsme jezdili zájezdy a pamatuju si, že jsme hráli nějaký medože v tenkdejším Gottwaldově ve Zlíně. A jako host tam byla paní Hegerová. Samozřejmě, myslím, že to byl troják dokonce, že dopoledne, odpoledne a večer. Ty museli vypadat ty chlapy. Takže to úplně jakoby celá kapela totálně na plech. A já, protože paní Hegerová a všechno tam je postavené na piáně, tak to mě tak jako přinutilo si dát o těch pár fernetů míň, abych to odehrál. A jí to nějak utkvělo v hlavě, že vlastně jsem jí držel tam jako u toho, od toho piano. A já jsem pak nastoupil na Vojnu do Auzu a najednou telefon a říká, prosím vás, tady Hana Hegerová, potřebovala bych, jestli byste se mnou nezajel na zájezd, na záskok do Bonu a do Mnichova. A jsem říkal, to je skvělý, to já zajedu moc rád, akorát jsem na Vojně, tak já nevím, co, jak to mám udělat. Ježíš, tak a nešlo by to nějak. Tak jsem šel za náčelníkem a on, protože to byl rok 90 a všichni se nás tak trošku báli, že ta umělecká fronta tady rozjela tu revoluci a to byly ještě ty staré struktury, ty velitelé naši, tak mi s radostí vypsal první opušťák jako Švýcarsko a Mnichov. Tak takhle jsme se seznámili a to bylo, jak říkám, v roce 90 a pracovali jsme spolu celou tu dobu až asi 10 let zpátky. Ona se najednou rozhodla, že už nemá sílu na ty veřejné koncerty a že se stáhne z veřejného života, což jsme absolutně to rozhodnutí respektovali a ještě jsme to obdivovali. Jsme říkali, tolik lidí tohle udělalo a vlastně nikdy to neudělalo a tohle jako rozhodnutí pravý dámy, která opravdu splnila to, co slíbila. Bohužel před pár dny nebo týdny nás opustila, bylo nám to jako všem moc líto. No. Ale 89 je nádherný. Ale nádherný, myslím, že požehnaný život prožila. Nicméně sledovat naplněný ty koncerty a tu vaši právě vzájemnou i jako spolupráci a takovou vůbec jako tu vazbu, která jako mezi váma vznikla, to taky se nestává bylo každý den. Bylo to skvělý. My jsme tam byli jako především, a to jsem se naučil, to je jedna z takových věcí, které jsem se naučil do života, vždycky je důležitý mít skvělou partu. To vy musíte znát jako z divadla 100%. A u nás to bylo stejný. My jsme byli kapela, technika, takový ty lidi, co se o nás starají, manažerka a my jsme byli všichni, jakoby jsme se měli hrozně rádi a ono pak se jakoby v téhle atmosféře daleko líp pracuje, než když někde tam ten nemá rád tu a ty spolu bojujou. Takže to jsem se naučil. Takže já od té doby, když něco dělám a někteří lidi se mi osvědčí, tak už si jako nechci brát jiný, protože snažím se stahovat vlastně jako... Je to rodina. Je to vlastně jako rodina. A pak tam byly takové různé věci u paní Hegerové, tam se třeba nepomlouvala. Paní nikdy nepomlouvala. Ona nikdy nikoho nepomlouvala a nám to bylo jako hloupý. A hlavně ty si věděl, že jo, my jsme věděli,
jak to má, jak to cítí, jasně, to spoznala. Jasně, ona vždycky tak jako významně má ráda, koho ne. Zvedla, jo? Zvedla, no to spoznala, že jo. Jedno obočí, a takže jsme věděli. Nikdy to nevěděl žádnej novinář. Neřekla slovo. Ne. Zkrátka dáma opravdu po všech stránkách. Tak a dáma nelitovala se, nikdy se nelitovala a to měla Petře tak složitý jako život, jako staly se jí věci, přežila svého syna. A nikdy se nelitovala. Jo, jo. Takže to byla jakoby obrovská škola do života. Myslím si, že to, jako pro mě, jako pro muzikanta, ale i pro mě, jako pro člověka, je to jsem jeden z těch nejzásadnějších lidí, který jsem potkal. A dohromady oba dva tvoří jeden z nejstabilnějších párů českého showbiznisu. Loni oslavili stříbrnou svatbu a stále si svůj vztah nemůžou vynachválit. V médiích bývají občas v nadsázce označováni jako nejnudnější pár českého showbiznisu. Je to proto, že jejich soužití neprovází žádné aféry, mimomanželské vztahy, opilecké eskapády a nebo jiné podobné problémy. Žijí si šťastně a spokojeně, vychovávají syna, jsou úspěšní ve svých kariérách, prostě ukázkový pár jako z učebnice manželství. Seznamte se. Tohle jsou manželé Dana Morávková a Petr Malásek. Když bylo Daně Morávkové pouhých 14 let, zemřel jí milovaný tatínek. Oblíbená herečka dodnes věří, že její setkání s budoucím manželem, hudebníkem Petrem Maláskem, nebyla náhoda. Podle ní ho osud seslal místo tatínka, aby byla šťastná a spokojená. A kdy se vlastně poprvé zahleděli jeden druhému do očí? Seznámili jsme se v roce 1995 při práci v divadle na Zábradlí, kde jsem byla v angažmá. Petr dirigoval sbory, ve kterých jsem zpívala, a když jsme skončili, šli jsme posedět do jedné příjemné hospůdky. A tam jsme si povídali asi až do 4 do rána. Vzpomíná herečka na chvíli, kdy se dali dohromady. A hned druhý den přišel šok. Petr Malásek totiž Danu požádal o ruku. Po jednom dni, po pouhé jednodenní známosti. Před Petrem jsem měla samé dlouhodobé funkční vztahy. A pak jsem potkala jeho a on mě požádal o ruku hned druhý den potom, co jsme se poznali. Ale skutečně jsme se brali až o rok později. Rozpovídala se o kuriózní žádosti o ruku v rozhovoru pro časopis Instinct. Jak je vidět, láska na první pohled funguje a může se stát základem dlouhodobého spokojeného vztahu. Já to musím prozradit. Ano. Že dnes... Ano. Přesně před 24 lety? Ano. Ano, poledne před 24 lety. Jsme se vzali na Vyšehradě. To je krásný, že jste přišli v tenhle ten den. Jaký to bylo? Myslíš ta svatba? No vůbec, ten den. No, pamatujete to ještě, jo? Jo. Já si to je první den, asi po 10 letech, který předtím byly jako takový non-stop mejdan, tak první den si pamatuju. A od té doby vlastně jako to manželství už si pamatuju. Jo, jak jste se seznámili vůbec? Při práci. No, já jsem byl oslovený abych se podílel na muzikálu Kabaret v divadle na Zábradlí. Oslovil mě Petr Lébel, to byl takový legendární režisér a hlava toho divadla tehdejší. A já jsem tam jel, ještě mi ten den ukradli auto, to byl jako pohnutý den celý a jel jsem tam, že to odmítnu, jako tu už tam jel tramvaj. Práci. Tramvají jsem tam dojel. A přišel jsem tam a on byl jako strašně charismatický člověk, který mi vysvětlil celou tu koncepci a pak mi říkal, že tam bude dělat choreografii členka toho souboru Dana Morávková, která se mi vždycky hrozně líbila. Ona už v té době dělala Snídaní s Novou. Ano, to si mi říkal, takový že hezká holka říká tam kraviny. No. To si mi řekl. To ti řekl potom. Přiznal. To mi řekl potom. To se ti řekl až třeba předevčírem. A tak to mě jako zlomilo, jsem říkal, tak to by mohlo být jako fajn. No a pak a tak jsme se dali dohromady a v podstatě natáčela se hudba a od toho dne, z toho studia už jsme jako byli spolu a ještě jsme se nerozešli. No, no to je krásná romantická zážitost. A ty jsi ho taky registrovala někdy předtím? Tak my jsme se potkali ještě asi, já nevím, půl roku předtím na koncertě, pamatuju na koncertě paní Hegerové v Olomouci. Ano.
kde jsme se opravdu jenom potkali v takovém prostoru. Já vím, že jsem vyšla po schodech, to je teda opravdu Petřák z romantického filmu My dva. A za celý ten večer jsme si řekli jenom dobrý večer a naschledanou. A pak nás dala dohromady. Dana řekla dobrý večer a já naschledanou. Takhle. Jo, takhle. A mezi tím nebylo nic? Ne, mezi tím nebylo nic. Pak nás dala dohromady ta práce a teda tam jako přišlo mi roztomilý to, že aniž bychom se jako líp poznali, tak po tom natáčení v tom Fyziu jsme šli do takové hospody, jako celá ta parta toho zábradlí, to byla taková čtyřka, ta hospoda. Jmenovala se Pohádka. Pohádka se jmenovala a my jsme vlastně zůstali sami dva u stolu a povídali jsme si a skončilo to naše povídání před barákem u mojí mámy u Popelnic. A druhý den, romantika. A druhý den, když jsme se potkali v divadle, tak mě Petr požádal o ruku a to jsme spolu opravdu jako chodili první den. Cože? Ano. Tady já budu opakovat publikum. No ale takhle, nevzala si mě tři měsíce, jako. Nevzala si mě hned, samozřejmě. Tak si mě vzala po roce. Já jsem si říkala, takhle mě ještě nikdo nebalil, jako že by si mě hned chtěl vzít. A muzikanti, že jsou jiní. Já už jsem věděl, že to bude dobrý. A je to dobrý. Takže ty jsi ho odmítla ten druhý den? Ne, tak já jsem se tomu asi smála. A jako neřekla jsem ano, ani ne, ale mně to přišlo jako strašně brzo. No je to trošku brzo, ne? Den když někoho seznámení. Neznáš, den po seznámení, no. To já nevím, tak... No. Tak znám lidi, kteří se takhle taky bez schození. Jo. No tak Bára Hrzánová byla požádána, myslím, taky v divadle na zábradlí. No to byly, jsme to tam dělali, ano, že? Ano, to byly ano, také ano, bez schození. Ano. No takže jako já nevím, co u vás vám to přijde tak zdlouhavý. No tak mohlo to být o den dřív, vidíš. Rovnou ten den? Je to pravda. A je fakt, že když se nám pak narodil syn, tak jsme byli v takové vlně dětí, který vzešli z toho představení, jo. Protože ten kabaret vyprodukoval neuvěřitelné množství dětí. Ano, ano. Ten bylo dobré představení. Ano. Tak, takže tam to bylo jako taková jedna velká rodina a pak vy jste si dělali fotku. My jsme si dělali na scéně s těma dětma, že? Herečky, které hrály v tom představení, vlastně to Kabaret Girls, tak to začínalo tím, že jsem dělala choreografii, tak to začínalo tím, že jsme byli jako jeptišky. Ano. A mám jednu fotku takovou černobílou na památku, kde my v tom kostýmu těch jeptišek máme ty batolata, ty miminka a asi 5 hereček tam v té době opravdu jsme měli malá miminka. Faráři zůstali za scénou. V pořadu televize Barando v českém milování se manželé svěřili i s tím, jak to mají se vzájemnou žárlivostí. Spousta manželství v posledních letech například ztroskotá kvůli tajným zprávám v mobilech. U Dany Morávkové a Petra Maláska nic takového nehrozí. Před Petrem nic neskrývám, po ničem nepátrám, nehledám. Do mobilu mu nelezu ani on mě, ale klidně může, když bude chtít. Svěřila se v pořadu herečka a její manžel dodal: to, že si Dana dá v televizi pusu s hereckým kolegou, se mnou nic nedělá. Pravda, občas mi něco probleskne hlavou, ale kdyby se o ní někdo ucházel, já ho tou silou přebiju. Rozpovídal se Petr Malásek sebevědomně. Kdyby to byl Jack Nicholson, asi by měl větší kouzlo, ale když to bude někdo, koho znám, jsem schopný mu konkurovat. Nebojí se o věrnost své ženy skladatel. Důležité je určitě i to, že oba manželé mají práce nad hlavu, takže jsou si dost vzácní a společné chvilky, které si musí doslova urvat, si vychutnávají naplno. A navíc se ve vztahu neustále snaží nestát na místě, vymýšlejí na sebe různá překvapení a vztah jim tak nikdy nezevšední. My si ten vztah umíme opečovávat. Děláme si například únosy. Petr řekne, zbal se a jedeme někam na 3 dny. Naložil mě do auta, aniž bych věděla, kam jedeme, a najednou jsme byli v Itálii. Mám ráda operu. Tak mě tehdy vzal na Aidu, to bylo moc krásný. A já jsem zase zařídila letenky do Barcelony. Kam jedeme, se dozvěděl až na letišti, vypráví s úsměvem Dana Morávková. Petr je také vášnivý cyklista a tak spolu s Danou vyrážejí často na výlety na kole. Jen Petrových běžných 60 kilometrů bývá na Danu Morávkovou někdy trochu moc. Plodem jejich vzájemné lásky je syn Petr, který se narodil v roce 1998. Počít syna se manželům podařilo hned na poprvé a momentálně studuje anglickou literaturu v Británii a žurnalistiku a kreativní psaní. Ale po rodičích zdědil i umělecké geny. Muziku má rád, chodí do hudebky. Když pak doma zkouší, tak se u toho dost nasmějeme. Hraju mu třeba hip-hopové rytmy, zatímco on si zkouší to svoje. Je takový herecko-muzikantský, směje se hrdý otec.
A jací jsou manželé rodiči? Jsou na syna přísní? Ani nemám pocit, že ho nějak cíleně vychováváme. Nikdy jsme ho neuhodili a hlas také většinou zvyšovat nemusíme. Ale vy našeho Péťu neznáte, on je Petrova kopie. Kliďas a naprosto nekonfliktní typ, vypráví Dana Morávková a její manžel k tomu dodává. Nejlepší je totiž jít příkladem. Náš syn vidí, že vedeme relativně slušný život a že nic není zadarmo.